Čaute, v tomto díle se s Johnem vydáme do Michiganu, konkrétně do malé vesnice St. Joseph, kam nás pozvali Ray a John Smětánkovi. Víme o nich pouze to, že mají polské kořeny, půjdeme spolu na fotbal a že to jsou právníci. Ale to nám úplně stačí, protože my právníkům věříme. A vy by se měli taky. Ne, všem nevěřte, jenom těm dobrým. Tak, jdeme! Jo, americký venkov, všude kukuřice. A John s Rayem mají skvělé živé rádio v autě. Právě jsme před jejich domem, který, jak za chvilku uvidíte, je fakt drsnej. Mimochodem je tady zajímavá historka, pojmenovali ho Cavendale a jejich dcera, nebo dcera Johna, strašně těžce nesla, že se něco takhle pojmenovává, protože je to podle ní snobský. A tak, aby ju naštvali, tak začali pojmenovávat úplně všechno. To znamená, mají pojmenovanou zeleninovou zahrádku, mají různý domečky, které tady mají, tak tady mají všechno pojmenovaný jenom, aby ju naštvali. A John si tady hned našel brigádu. Kolik se tady platí na hodinu, tyjo? John s Rayem mají obrovskou zahradu a obrovský les. A za domem mají již několik rekreačních chatek. A tohle je Joker. What's up, Joker? Právě jsem na soukromé pláži tady u nás u Lake Michigan. Tady ta pláž patří Johnovi a Rayovi, o kterým jsme vám už říkali. Je to tady úplně nádherný. Zrovna jsem se byl vykoupat, voda je sice na první pohled trošku studenější, ale za chvilku si na to zvyknete. Ono totiž tady to jezero, na který se právě koukáte, to sahá až daleko do Kanady. Takže to je ochlazovaný na severu Kanadou, proto je to relativně studený jezero. A tady na druhou stranu, tak tady je takový lesík, který tyto dva bratři mají spolu. A v podstatě mají tady pár sousedů v okolí, kteří si ty lesíky postupně odstraňovali pryč a nechávali si tam jenom trávu, aby měli lepší výhled právě na jezero. Ovšem problém tady tohoto je, že potom se právě tady ty duny sesouvají dolů a jdou do háje. A v dálce možná vidíte různé lodičky. Tady totiž zrovna teďka v průběhu 2-3 dnů, začalo to už včera, tak probíhá závod plachetnic. Začal z Chicaga, pokračoval tady do St. Joseph a pokračuje ještě dál. I'm sexy and I know it. A vzali nás na typickou americkou snídaní k Bertíkovi. Já jsem si dal mix všeho se syrem a John má typický slaninu a vajca. A takhle vypadají typická americká auta. Shelby a velké traky. Tady na vesnici se nekrade, takže občané si mohou nechávat otevřené auta. A tahle někteří Američani venčí psa. A nedělám si srandu. Soused opravdu tahle venčí psa.
A vzali nás taky na party vlastníků plachetnic. A nyní teďka tady probíhají závody a všichni se scházejí na tomto místě. Měli jsme taky tu čest potkat se osobně s kongresmenem Fredem Uptonem. Jo, možná vám to příjmení něco říká. Je to strejda od nepříliš známé modelky Kate Upton, která v této vesnici vyrůstala. Smetánkovi nás taky vzali do Notre Dame na americký fotbal. Na kostele na kampusu je vyobrazen Ježíš, kterému říkají Touchdown Jesus, protože takhle se zvedají ruce při touchdownu. A podle střechy tohoto kostela mají fotbalisté zlaté helmy. A zde vidíte selfie sochu. A tahle vypadá fotbalová elita v Notre Dame. Ne, sranda, to jsou jenom nějací fotbalisté wannabe. Tak jdeme se teďka podívat na univerzitní fotbalovou ligu, americký fotbal, mezi Notre Dame a Texas. A je tu hodně lidí. No. A v Americe to lidi hrozně žerou. Je to stadion, kde bude asi 50 000 diváků. Je to náš první zápas. Pravidla samozřejmě známe, jsme na to odborníci, takže určitě si to užijeme. Že? Samozřejmě, samozřejmě. Velkou součástí fotbalového zápasu je školní pochodová kapela. Na sekundárním trhu stojí lístky na tento zápas $600. My jsme měli to štěstí, že jsme je dostali zadarmo. V klidu, ne? Vypadá to jako mraveniště. Na zápase samozřejmě nesmí chybět roztleskávačky. A kdy poznáte, že Američané berou fotbal vážně? Tedy, když povolají i stíhačky. A zápas začíná! Cílem je užít si srandu a zalehnout co nejvíce hráčů. A tohle je touchdown! A takhle se tady slaví touchdown. Atmosféra na americkém fotbalu je úžasná. Tohleto jsem ještě nezažil nikde jinde.
A o přestávce si slovo vezme školní kapela. Dneska Notre Dame rozdrtil Texas 38-3. To je docela ostuda pro Texas. Americká armáda kromě stíhaček povolala také Avengery. A mě samozřejmě. Dneska se jdeme podívat na Indiány. Jak tomu teda nic nevím, ale John určitě ví. Je tady vystoupení lokálních kmenů, které tady už nějaká staletí žijou. A dneska tady mají nějaký taneční vystoupení, kdy se ty kmeny nějak jako sešní dohromady a ukážou nám něco ze své kultury. Prostě disco party Indiánů. Asi tak. Disco. Tahle byli moderní indiáni a mají zde velice zvláštní politiku. Dneska zde probíhá taneční soutěž mezi několika indiánskými kmeny. Vypadají trošku jako krocání, že? No nic chlapi, trošku to osolíme, co? Nemohli jsme odolat pravému indiánskému jídlu. Ano, bulka s masem a indiánské hranolky. A na večer samozřejmě nějaký ten kulturní program. Dneska tady máme koncert dechových nástrojů. Symphonique, please welcome our band's trombone section leader, Gary Cooper. Tady toto je Johnova a Rayova veranda, na které se dneska bude konat grilovačka, která se koná v podstatě na naši počest. Za mnou tady vidíte dokonce i českou vlajku, kterou kvůli nám vyvěsili. Na tuto oslavu přijdou známí od Johna a Raye, jejich sousedi, ve velké míře taky právníci. John udělal výborná žebra. Tohle je zdravé americké jídlo.
A tohle se John naučil od Indiánů. Blaze, blaze.